Speciálně pro pana Taclíka, který se vrátil z Anglie a má paruku. To divnou paruku. Lesem kráčí nasrané prasátko. Znáte Medicapů? Tak takovýhle prasátko, ale totálně nasraný. Totálně nasraný. A jde na kraji lesa, potká jezevce. A jde a plive, že ho prdí a potká to jezevce a jezevec říká, prasátku, proč jsi tak nasraný? Ty si už prdel, ty krasé nezasranej! Já jsem prostě nasranej, jako to prasátko, a ty jdi do hoven a když si prdel a zalezí do ty nory! No, dobrý. Zalezí do ty nory a prasátko je dál nasraný, potká lišku. A Liška říká, prasátko, ty jsi nějaký nasraný. Jo, jsem nasraný na celý svět, na celý život, na všechny zvířátka, tady v tom skurveném lese, a ty krávo, ty jsi byli skundu, a další tam, ty jsi nějaký díry, a dej mi pokoj. Kráčí dál, jde na takovou paseku a tam na té pasece, taková ta paseka, že orosená, tam se vznáší taková éterická lesní víla, takový hladký vlasy, to prasátko tam vlíte, ty rosy, jo, a ty tohle prasátko malé. Proč jsi nasrané? Ráda bych ti pomohla. Normálně bych ti splnila 3 přání, ale ty jsi tak nasrané, že ti mohu splnit pouze 2. Řekni si jedno. Jo, tak chci! Tak teda jedno teda chci! Tak chci, aby tady byla taková obrovská hromada hoven a sraček a těch největších prostě píčovin! Staň si ti povůli. A opravdu na té krásné pasece, tom paloučku, hromada sraček, hoven, růza. A to říká, no a 2. přání? No! A teď si v tom vyráchej trošku, ty píčo průsvitná!